jsme v Letcích a teď hlavně by nás Benga nechytli, doufám, že se tady nebudou stát. 1.49. Ale tady dívej, kde je? Jsme tady, hurá. Vítejte v Letcích. Víš, co jsem to, pochranka. To už se to sjíždí. No. Tak, já to jdu to zkusit, lidi. Jdu na to. A radši ne. Já jsem koukal, Karel to bere docela vážně, co? Já jsem toho budu... Fanoušky motocyklů a historie motocyklů obecně. Vítejte v Letcích na prvním srazu přátel motocyklů Javy. Letce narodil sám zakladatel značky Java František Janeček. Takže dámy a pánové, ještě jednou vám všem krásné dopoledne. A hnedka na úvod mi dovolte, abych tady přivítal dva pány, kteří mají ten dnešní den. A jako první vás pozdravím. Přeju, ať se jim z jejich děláčka magaří dál, ať jsou obdivovaný, je to úžasný. Říká starosta obce Letce Milan Dědek. Pane starosto, děkujeme. No a je tady Luboš Šmída. Jak jste slyšeli, tak tady ta akce se zrodila právě v jeho hlavě a v hlavě jeho syna Honzíka. Luboši, pojď nám říct na úvod, jak to vlastně vzniklo, jak vás napadlo sem do Letců pozvat motocykly Java. Kino, s jakým obrovským úhlasem se to kino tady v Letcích setká. A co by to bylo za kino? Já mám svoji, jsem si vzal. Táčko je zpívaj. Já vím, tohle už je jiný, ale a potom jsem měl říkat, tak já jsem totiž podle
Tohle já jsem přeskočil, jsem byl na lidi. Sami sekačky. Bylo. Tanika trpěla. Dvě dny. Tu je káta mohla dělat do kupy. A jezdí ještě? Jo. Nebo projet? Jezdí. Děla s ní vozí dřevo a všechno mám. No, čel jsem ičko. Jo. Tak samičko. Pravý zadní. Je píchlý. Jsme na parkovišti. Je krásná tetera. Jsem teda ten Karel. Snad jo? Tisícovky dáme. Tak kdo nám to teď přijel? Ale jaká byla cesta? Jak víno. Kolo štěstěny. Ne. Tak na zdraví.
řídělý. Když jsem jako řídel, to je masivý. Přežiješ. Přežije to Martin? No, tak mu zatleskejte trošku na ten pokus. Martin Křoustek! Martin Křoustek! Je čas jet. Dělo.